lék nejvzácnější. Slavibor umíral. Ležel upoután na lůžko v nemocnici, neschopen pohybu, zesláblý, jen jeho myšlenky pracovaly naplno. Trpěl těžkou, neznámou nemocí, na něž nezabíral žádný lék. Lékaři si s ním nevěděli vůbec rady, jen nad ním zasmušile vrtěli hlavami. Veškerý úspěch jejich snažení spočíval v tom, že alespoň netrpěl bolestmi těla. Celý Slaviborův život se zhroutil a stáhl do těchto okamžiků. Přemýšlel o celém svém dosavadním životě. Rozhodně nežil marně. Dočkal se světské slávy, neboť jako známému, obdivovanému pěvci se mu jí dostalo opravdu vrchovatě. Na poli umění dosáhl skutečně všeho, čeho se dosáhnout dá. V jeho hlase i v písních, které zpíval, byla taková magická síla a vroucnost, že ten, kdo ho jen chvíli poslouchal, byl zasažen v hloubi srdce, přímo v duši. I zvířata a ptáci mu tiše naslouchali jako bájnému Orfeovi. Takové je poslání umělce, zasáhnout duši. Jenomže i takový dar se může stát osudným, neboť tak nádherný hlas a tak naléhavé poselství někdy zasáhne ženské srdce osudově jako Amorův šíp. Právě toto se stalo v jeho životě před mnoha a mnoha léty, když byla jeho vystoupení přítomna mladá dívka Velena. Poněvadž byla obdařena nejen tím, co je z tohoto světa, ale i ze světů jiných, Slavibor ji oslovil obzvláště, nejen svým kouzelným hlasem, ale celým svým zářivým zjevem, svou krásou a svým bytím. Vše z tohoto muže jí zasáhlo jako světlo, jako okamžité pochopení celé jeho bytosti a její srdce to nedokázalo přijmout jinak, než jako osudové vzplanutí a bezvýhradnou lásku. Velena si brzy našla k němu cestu a oba lidé se do sebe zamilovali. Byl to ten nejnádhernější čas plný lásky, která naplňuje nejen tělo, ale především duši. Alespoň Velena to tak prožívala, bylo to nejvroucnější naplnění jejího života a žila jen pro tuto lásku. Byla jí světlem a smyslem života. Vedle ní všechno bledlo, vše ztrácelo na důležitosti a zdálo se být jen pouhou náhražkou. Velena věděla, že Slavibor má především své umělecké poslání a že nejen láska a milování vyplňují jeho život. Ve skutečnosti tyto hodnoty ovlivňovaly jeho žití méně. Velena to chápala jako nutnou úlitbu, neboť musel především zhojňovat svůj dar od Boha. Proto jí to nezarmucovalo, neboť i ona se věnovala umění, k němuž jí srdce táhlo, psaní. Byla básnířkou a spisovatelkou a též ona dokázala svým uměním dojímat. Ale nad tím vším byl Slavibor. On a láska pro ní vždy jedno bylo. Vše bylo krásné do té doby, než Velena zjistila, že Slavibor miluje jinou ženu. Tím pro ní skončil svět. Bylo to jako smrtelná rána. Jak jen je možné zapomenout na všechny krásné chvíle a všechnu lásku a něhu věnovat zase někomu jinému? Ta druhá žena nebyla ani lepší, ani krásnější, ani moudřejší, neměla ani trochu Veleniných ctností a přesto Slaviborovo srdce zahořelo. Velena se tedy z jeho života vytratila, neboť co mohla dělat jiného. Tak tomu bylo před mnoha léty. Od té doby uplynulo mnoho času a život obou se ubíral různými cestami. Velena se vdala a po mnoha letech manželství opět osaměla. Slavibor zatím vystřídal ještě dost lásek. Ta, kvůli níž opustil Velenu, ho však zranila nejvíce. Každá další mu přinesla zklamání a v žádné nenalezl naplnění, neboť on sám je svým životem poskytovat neuměl. O to více se věnoval svému umění, neboť jedině ono dokázalo trochu zaplnit prázdné místo po blízkém člověku. Z nepodařeného manželství měl sice děti a vnoučata, ale ty se již v životě dávno vydali svou vlastní cestou a starého otce již nepotřebovali.
Tak tedy tu nyní Slavibor bezvládně ležel s jedinou jistotou, že co nejdříve zemře. Všechny tyto myšlenky a výčitky trápily nyní jeho hlavu, navzdory nemoci stále hrdou a krásnou, neboť nad skutečnou krásou, která je nejen ve tváři, ale i v duši, nemají stáří ani nemoci sílu vítězit. Velena v těch chvílích též pociťovala hlubokou beznaděj a v noci jí přicházely sny, které se týkaly Slavibora. Byly tak naléhavé, že zprvu nevěděla, co si s nimi počít. V těch snech byly obavy, že se s ním něco děje a že naléhavě potřebuje pomoci. A co bylo nejdůležitější, věděla, že ho má stále ráda. Sice jí nebylo jasné, kde a jak by ho mohla vyhledat, a prosila ve svých modlitbách Boha o pomoc. Bylo to v zimě a celé město bylo zahaleno sněhovou pokrývkou a stále nový sníh padal tiše za okno domu, kde bydlela Velena. Rozžala svíčku a v modlitbě za Slavibora hledala úlevu z tísně svého srdce. Ponořila pohled do plamene svíčky, pak ale odvrátila oči a pohleděla z okna. Něco jí napadlo. Oblékla se a jen tak nazdař Bůh vyšla ven do mrazivé noci. Nedaleko byl park a Velena se tam jen tak bez očekávání a bez cíle procházela. Její mysl byla zcela uvolněna a odpoutána od světa kolem. Z blízkého křoví náhle spatřila vycházet světlo. Bylo tak jiskřivé jako sníh. Celé město sice zářilo světlem nápisů a reklam, ale tady, mezi keři, to světlo začalo nabývat ženské podoby, až se z něho stala nádherná, průsvitná bytost. Velena se podivila, že několik chodců prošlo nevšímavě okolo, aniž by té bytosti věnovalo jediný pohled. Jak je možné nevidět? Velena učinila několik kroků tím směrem a v její duši se rozhostili nepopsatelný mír a láska. To vše vyzařovalo z té bytosti. Jsem sněžná královna a znám tvoje trápení. Tvé prosby nezůstaly nevyslyšeny a nebudeš bez pomoci. Vím, že myslíš na Slavibora, svou jedinou lásku. On však je smrtelně nemocen a pomoci mu může pouze absolutní láska. Řekni mi, kde je, a já se ihned vydám na cestu za ním. Snad přijdu ještě včas. Nepomůže mu pouze tvá přítomnost. Je třeba pro něho přinést lék, který jediný mu může uzdravit nejprv duši a potom tělo. To vše pro něho může vykonat jen ten, kdo ho doopravdy miluje. Miluji ho stále nade všechno na světě a udělám, co bude zapotřebí. Bez něho je stejně můj život naplněn jen zpola. Nikdy jsem se nedokázala vzdát té lásky ani naděje, že s ním zase jednou budu. Ta naděje svítila jako hvězda ve tmě i v těch nejkrutějších chvílích, kdy se mi už zdálo, že nic nemá cenu a kdy jsem vše vzdávala. Avšak Slavibor a možnost, že někdy, ano, vím, a dojímá mě ta láska, neboť takové je již pramálo na světě. Ale v jeho duši je prázdno a zdá se, že již zcela vychladla. Ale i pro něho je naděje, neboť ho může zachránit jedině to, že i on sám dokáže lásku opětovat. Nikoli ale tak, co sám jí rozuměl. Rozdával ji sice téměř na potkání ve svém umění, ale to nejvyšší umění je učinit šťastným toho, kdo nás má rád. Dokud nepochopí tuto prostinkou pravdu, nepomohou žádné léky, ale stejně mu ten lék přines. Sněžná královna zasvětila Velenu do podrobností, co všechno bude muset podstoupit. Budou to složité úkoly, nadlidské síly, ale Sněžná královna jí v těch nejtěžších chvílích vždy bude ku pomoci. Také ovšem přijde čas, kdy si bude muset poradit zcela sama. Sněžná královna dala Veleně maličkou lahvičku s tím, aby ji opatrovala jako poklad. První úkol spočíval v tom, že musí z vrcholu nejvyšší hory nazbírat několik krystalek ledu, které budou tvořit základ léku pro Slavibora. Musí to být nejčistší horský led, průzračnější než křišťál. Ukázala Veleně směr, kterým se vydá na cestu. Byla to předlouhá cesta.
Velena se prodírala křovinami a houštím i přes pouště a kamení. Myšlenka na Slavibora, aby přežil a ona se včas vrátila k němu s lékem, jí však nedala padnout. Vše přetrpí, jen ať může pomoci. Věřila, že to dokáže. Když stanula u úpatí té nejvyšší hory, pojala jí hrůza. Terak se dostane až na samý vrchol. Hora byla příliš vysoká a úbočí příliš strmá, než aby se mohla vydat vzhůru. Vzpomněla si však na Sněžnou královnu a upřela na ní své myšlenky. Ta krásná bytost za chvíli stanula před ní. Na Velenu se sneslo několik sněhových vloček a během okamžiku se z ní stal bílý pták. Zaradovala se, schovala pod peří malou lahvičku, rozepěla křídla a vznesla se až na samý vrchol hory. Tam nabrala krystálky ledu a radostně slétla dolů. Sotva dosedla na zem, byla z ní opět žena. Jak jí Sněžná královna řekla, musela se nyní vydat k nejhlubšímu jezeru, dostat se do té největší hlubiny, utrhnout na samém dně 3 lístečky z nejvzácnější vodní rostliny a přidat k ledovým krystálkám, které zatím vůbec neroztávaly. Znovu se tedy vydala na cestu, až přišla k břehům nejhlubšího jezera. Jak se má však dostat doprostřed a tam se ponořit do největší hlubiny? Jak tak bezradně stála na břehu, zkusila se ponořit do ledové vody a zmocnila se jí hluboká beznaděj. Ale musí přece pro Slavibora utrhnout ty 3 lístečky stůj co stůj. Jinak zemře a již nikdy ho neuvidí, již nikdy nebudou spolu. Naděje na krásné shledání opět dodala síly. Oslovila Sněžnou královnu a poprosila o pomoc. Ta se před ní opět zjevila, stříkla na ní něco vodní pěny a Velena vklouzla do jezera v podobě bílé ryby. Pak už bylo snadné ponořit se v největší hloubce až na samé dno a utrhnout ony 3 lístečky vzácné rostliny. Pak se vynořila ke hladině a stejnou cestou doplula zpět. Jakmile se dotkla břehu, stala se z ní opět žena. Velena se vydala na zpáteční cestu a usilovně myslela na Slavibora. Vnitřní hlas jí utěšoval, že doposud žije, jen si musí s lékem pospíšit, aby přišla ještě včas. Bylo jí jasné, že Slavibor je na tom čím dál hůř a že je nutno jednat rychle. Krystálky ledu se však vůbec nerozpouštěly a Velena se obávala, že lék nebude účinný. Konečně dorazila do města, kde v nemocnici umíral její milovaný. Znovu se před ní objevila Sněžná královna. Veleno, lék ještě není hotov. Led musí roztát, aby jej Slavibor mohl vypít. A ještě tam schází něco velice důležitého, a to je tvá krev. Hřízni se do prstu a doplň obsah lahvičky svou vlastní krví. Velena tak učinila a radostně vykročila ke Slaviborovi. Už ji nic nemůže zdržet a její milý bude opět žít. A pak již budou jenom spolu, budou se mít rádi do konce života a ještě dál, neboť nebude moci, která by ji od něho dokázala oddělit. Když už si ho najde, nikdy víc ho nepustí z náruče. Ani samotné peklo jí ho nedokáže vyrvat. Láska je ta nejmocnější síla a dokáže zázraky. Konečně stanula před lůžkem, na němž ležel její milý. Konečně ho zase vidí po tak mnoha letech trápení a odloučení. Znova ho může brát do náruče a sklánět se k němu. Přisála se na jeho rty, které naposledy líbávala jako mladá dívka. Slavibor ji však nevnímal. Ležel na lůžku a vůbec nevypadal jako živý. Změnil se léty, pravda, nyní je to starý muž, ale ani čas, ani smrtelná nemoc nedokázali smít stopy krásy. Ta pořád brala Velenu za srdce. Ale jeho kdysi zářivé oči byly zavřené a jeho duše se již toulala po jiných světech, již nepatřila na tuto zem. Velena otevřela lahvičku a přiložila mu ji ke rtům. Nedělo se vůbec nic. Zoufale se rozplakala a ještě pevněji ho stiskla v náruči. Což byly všechny její cesty,
Všechna láska úplně marné. Opravdu přišla pozdě a dá Slaviborovi už jen poslední s Bohem? Měla ho po tolika létech najít jen proto, aby jí zemřel v náruči? Bylo to čiré zoufalství. Ještě naposledy zlíbá ty drahé oči, které již nevidí, a pohladí vlasy. Ještě poslední obejmutí. Duše jejího milého však již nepatřila tomuto světu. Bylo mu volně a krásně jako nikdy v životě. Nebyl již připoután k lůžku, ale svobodně se pohyboval prostorem, mohl být všude, kde si přál, jen dole pod sebou viděl bezvládné své tělo v objetí plačící ženy a toho mátlo a překvapovalo zároveň. Okamžitě ji poznal a pocitil nekonečnou lásku k ní. Snažil se jí utěšit, ale ona to nevnímala a bezmocně ho drtila v náruči. Kdyby jí jen dokázal říci, že je mu nyní dobře a nic ho nebolí. Jen její pláč mu trhá srdce. Díval se dolů na tuto scénu, pak pohlédl vzhůru, když se najednou před ním objevilo jasné světlo. Bylo to světlo, ale zároveň to byla živá bytost, z níž vyzařovala nesmírná láska. Před jeho duchovním zrakem se začal odvíjet celý jeho dosavadní život, od dětství a mládí až k tomuto okamžiku. Vrátil se mu vztah s Velenou se všemi podrobnostmi a pocity, které kdy měl a na něž dávno zapomněl, a zároveň pocítil vše tak jasně, jak to kdysi vnímala a prožívala ona, jako by byl i v ní současně, jak nesmírně ho milovala. Spolu s tím prožíval její zoufalství a bolest, když tak lehkomyslně odešel s jinou. Bylo to hrozné a nikdy neprožil větší trýzeň a lítost. Zároveň procítil její velikou lásku a pocity, když ho nyní našla. Všechno se odehrávalo v jednom okamžiku, byl pozorovatelem i hercem zároveň. Spatřil též všechny události, potom ženy, které přišly po ní, i to, jak lehkomyslně si počínal. Stejně tak se zachovali i ostatní k němu. Jeho cit byl odhozen bez slitování a častokrát sám zakoušel tu bolest z opuštění a lhostejnosti. Světelná bytost ho však nekárala, ale naopak z ní vyzařovaly přenesmírná láska a nekonečný soucit. Pak zase mohl přehlédnout všechny své umělecké úspěchy i pády a jaké chyby dělal v životě. Jediné zůstávalo jako trn v duši, že všechno jeho snažení, všechny dary, kterých se mu dostalo od Boha, všechno umění na světě, úspěchy a všechna bohatství světa, nic nemůže vynahradit to, když člověk dokáže učinit milovanou bytost šťastnou a následně sám sebe. A on neučinil šťastným nikoho, natož sebe. Pak se ho bytost světla zeptala, zda chce jít s ní dál, nebo si ještě vrátit a napravit, co se dá. Bylo mu krásně a nechtělo se mu zpět do těla, ale znovu uviděl Velenu a na okamžik zaváhal. Mezitím se Velena za něho modlila a myslela na sněžnou královnu, proč nepomohl lék a proč byla veškerá snaha marná. Nezoufej, Veleno, ty sama teď nejlíp víš, co máš udělat, aby lék pomohl. Ještě není pozdě. Teď si musí poradit tvá láska. Jednej. Velena vzala ještě lahvičku s lékem do dlaní a jediným pohybem s nejvroucnější prosbou si ji pevně přitiskla na srdce. Vložila do té prosby vše, čeho byla její duše schopna. Když se potom podívala, lék byl krásně tekutý, horký a čirý, zbarvený její krví jako rudé, ušlechtilé víno a byla v něm stejná jiskra. Opět přiložila lahvičku k ústům milého a pomalu do nich vkapávala její obsah. Mužovi rty žádostivě vysály lék do poslední kapky, roztáhly se do úsměvu a jeho oči se doširoka otevřely. Vroucně a láskyplně pohlédli na ženu. Přitiskl se do její horké milující náruče. Takže to není konec, ale teprve začátek. Oba žili dál a milovali se.